Ahoj, tak dneska si ukážeme, jak se dělá těsto na vánoční perníčky. Vezmeme si nějakou misu, tady to je od nějakých, nebo to je jedno, však to stejně zamícháme. Pak tam to potřebujeme 600 gramů hladké mouky, tu tam takhle vložíme. Dále potřebujeme rum. Rum a potřebuji ta spodničku. Pro začátek, tak zdravím. Dobrý, takže jde dál. Moučkový cukr. Jo, to taky vsunem do toho. Tak, výborně. No, co dál potom? No, 4 vejce. Tak je tam dáme. Přidáme trochu rumu. Tak, kapička stačí jenom tak na zlažení. Co nám potřebujeme? Máslo. Máslo, hera, zlatá hana, cokoliv. Takhle se, tak. Přiměřeně, pochopitelně. Dál potřebujeme med. Pochopně trochu do perníčku patří med. Takže dáme med. Píšou, dáte. Když 3 lžíce, tak 3 lžíce. Tak, takhle to tam štuneme všechno. Tak. A zase perfekt. Přidáme trochu rumu. Tak. Výborný. Tak. Teď tam dáme, dvě lžičky soli. Nebudeme si tady lžičkovat takhle přiměřeně, že? Tam to sviští. Tak perníkové koření, pochopitelně tady potřeba. Jedna lžička, druhá lžička. Tak, a to bychom měli mít všechno. Tak si zkontrolujeme, jestli máme všechno. Hladká mouka, moučkový cukr, máslo, vejce, med, soda a perníkové koření. Aby jsme nezapomněli rum. Tak, rumiček. Tak, a teďka to zamícháme všechno dohromady. Ono nám to nejde tak jednoduše, jak se to zdá, protože se to lepí na ty prsty pořád, tak si prostě pomůžeme tím rumem, občas ho tam vsuneme taky, aby ten rum se nám do toho pěkně zaimplantoval a ty perničky, nebo to těsto na perničky, aby bylo prostě takový, jaký má být, aby nás manželka pochválila, jak jsme to hezky udělali. Jo. Ale teďka by to chtělo trošku rumu, ale víte, matlá se to na ty prsty, jak jsem říkal. Takže to trošku přitvrdíme. Tak. To je potřeba opravdu důkladně prohnout. Jo. Ono říkám, jak jsem říkal, lepí se nám to na prsty, ale ve chvíli, kdy prostě se nám to na ty prsty lepí, začne nám to trochu vadit, přilijeme trochu rumu. Tak, můžeme dál zpracovávat, protože to těsto pak stejně 24 hodin musí ležet, ale aby jsme to měli hotové, jsme se mohli brhnout do dalších těst. Tak, kamarád, těsto, ten perníčky medu, víš, může tam dát víc medu. Kdo má rád perníčky víc sladký, může ještě přidat cukr. A kdo má rád rum, ten si
dá trochu rumu. Výborně. No a jak vidíte, těsto se nám začíná pomaličku formovat do toho správného, kde správné konzistence. Ano, takže budeme u cíle. Kdo chce, přidá trošku rumu. Přátelé, těsto na perničky máme hotové. No jak vidíte, není to žádná těžká práce. Ještě propracujeme. No a nakonec. Nakonec zalejeme rumem. Vlášku máme ještě rum? Asi nemáme.